Ariel a vítám vás u dalšího videa z tréninku hříbátek. A tohle natáčím ve středu a víte to teda v sobotu. Protože minulý díl jsem natáčela v úterý a vyjde zítra ve čtvrtek, tak dneska natáčím ve středu a vyjde v sobotu. Jo, takže asi tak. A v dnešním díle budem dál trénovat Spidermana. Tady toho úžasného kvatra. Kam ještě nemůžu? Wait a second. Co? Co? Ježiš, sorry, já zapomněla. Ne baterku. Musím jít zapnout internet. No dobrý, už to je. No dobrý, tak sice fail, ale dobrý. Tak mu jdeme mu dát najíst. Jinak dneska ve středu vyjde video s aktualizací. Tak snad se bude líbit. Tam mi skáče Facebook. Tak. Umejeme ho. Ten je tak krásný. Musím upozornit, že furt ještě jsem trošku nachlazená, ale už to není tak hrozný. Takže už můžu natáčet normálně, bez toho, aby jsem každou chvíli kašlala. Takže asi tak. Vykartáčujeme ho. Otopo. Teď ho jdeme. A tady bude skákat. Těším se, že budu mít ve hře. Tak jo, to bychom měli. Pokračujeme dalším tréninkem. Dneska to bude rychlý video. Vyjde teda v sobotu, ale je to jedno. Šup, šup. A je to. Můžeme pokračovat. Jdeme tě lonžovat. Tak jo. To dneska je nějaký hodně rychlý, no. Uvidíme, kolik to bude mít minut. Jdem tě pohladit. Ježiš, ty jsi krásný, co se zaslouží takhle pohlazení. Ty jsi úžasný. No a v příštím teda díle budem ještě trénovat jeden level tady na Spidermanovi. A zároveň začneme i trénovat tady Snow Princess. Mrkvičky na jablíčka ti dáme. Dáme ti jednou jablíčka, včera minule jsi měl mrkve. Jak říkám, už kašlo, ale není, ještě kašlo, ale není to tak hrozný, už jako předtím. Tak. A nažrat. Tak to bychom měli.
Jupi, má 8. level. Tak, v první řadě bude trénovat tady ten ty těžší skoky. Sede mě teda, že v té aplikaci vypadá jinak než pak ve hře, ale to je jedno, je to kvotr. Maja nám tady postavila překážky. Jako mohlo by jich být víc než jenom 3. Ale nezlobím se na to. Je to super. Dáme mu zvykat na sedlo. Tak hotovo. Pokračujeme dalšími schůvky. Šup. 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 Hotovo. Můžeme pokračovat dál dalším tréninkem. Postranní kroky. Tak. Trénovat tady v té apce je jednoduchý. Jenom to nesmíte pokazit. A vlastně, když to pokazíte, tak můžete prostě to znovu dělat, takže why not. Dáme ti pohladit tě. No, ty jsi můj miláčok, no jo. No, jsi můj miláčok, to víš, jo. To víš, že jsi můj miláčok, no jo. Těším se, až tě budu mít ve hře. Tak, vyčistit kopyta. Hotovo. Dáme mu napít. On je takový stříbrnej. Mi přijde. Přijde mi, že je takový stříbrnej. Vám ne? Takže zítra teda pokračujeme posledním tréninkem. A bude Spider-Man dotrénovaný. A pak se můžeme vrhnout na tamhle na Snow Princess. Ale teď se vám tady rozlučím se Spider-Manem. Takže. Mějte se hezky a kamo. Otec se na mě. Na mě. Hej. Dobrý, tak takhle. Mějte se hezky a u dalšího videa zase příště. Ahoj.